Tak minule se nedostalo ještě na pár věcí, který bych rád zmínil. Vyčítal bych si, kdybych je opomněl, neboť to jsou velké výkony myšlenkové, bylo by škoda je vynechat. A ještě předtím bych rád zareagoval na, na nějaké ty poznámky, co tam byly. Například to, že se tam vyskytují vulgarizmy, jo, v tom, co tady říkám. No, vyskytují, protože mluvím, jak by huba narostla a pokud to někomu vadí, ať to neposlouchá. Co může pustit třeba Večerníček nebo Marka Ebena. Jo, když mu vadí, že tam zprosté slovo, Ježíš Maria. Ale nejde o zprosté slova, jde o to, že zatím jsou argumenty. Čili pokud to někdo poslouchá, tak by bylo, dobré, dobrý, aby si jako zapnul mozek, nebo jak to říct, protože když mi tam někdo napíše, po té, co tam vyjmenuju x argumentů pro všechny ty teze, které tam jsou, že když dojdou argumenty, tak přijdou nadávky, tak jako to si připadám jak vyříkově vidění. Já jsem tam uvedl ke každé té x argumentů, proč například soběstačnost tzv. České republiky úplně absurdita z historických, geografických, ekonomických důvodů. Tak pokud to nikdo není schopen vnímat, tak ať se jde věnovat něčemu, co pro něj má smysl, protože tohle země nemá. Jo? No a ještě, když jsem říkal, že někteří ty technokrati typu Ilona Maska, nebo u nás toho Marka Španěla, který je jedním, je jedním z těch, kteří koupili ty parlamentní listy, když o nich říkám, že jako jim to v určitém ohledu moc nemyslí, tak tím samozřejmě neříkám, že jsou úplně blbí. Naopak, oni jsou extrémně inteligentní, ale v určitém směru nebo v určitý oblasti, v oblasti toho technického, technokratického, gíkovského myšlení, binárního, nula a jednička, nuly a jedničky, jo, jazyk počítačů, programování, techniky. Jenže lidský, lidská společnost a člověk fungují na jiném principu. Například Elon Musk, který se zmocnil Twitteru a začal ho mrvit, si představuje, že my máme buď to naprostou svobodu slova ve smyslu tom, že nesmí, nesmí existovat žádný zásahy v té oblasti, a nebo máme cenzuru, nebo je to cenzura, to známe taky z naší země. Dojde na to řeč dneska. Ale tak to není. Svoboda slova je dosti složitý téma. Většina států na světě i těch civilizovaných má nějaký zákony, který to upravují. Jestliže se radikálním a zásadním způsobem změnila ta mediální krajina, úplně se přestrukturovala, změnily se principy, na kterých média fungují. My máme dneska průmyslový, průmysl dezinformací a lží. Tak je logický a přirozený, že se proti tomu ty státy brání. Protože to nějak rozebírá. Podívejme se na to Slovensku, jak, v jakém jsou stavu. A chci tím naznačit to, že ta věc je složitá. Existují odborníci, kteří se tím zabývají. Lidská práva, filozofie, filozofie médií. Ale o tom, myslím si, ten někdo jako Elon Musk vůbec nic neví. Aspoň to mi to plyne z toho, co jsem si přečetl z těch jeho hlášek. Taky bych sadil boty, že vůbec neví nic o tom, jak vznikaly totality moderní ve 20. století. Neví nic o dějinách 20. století, v níž, v níž ty extremistické režimy nastupovaly. A ten Čech Marek Španěl mi přijde, že je to tež blidě modrým. Prostě člověk od přes počítačové hry, na kterých vydělal, a teď jako nevím, jestli se, se nudí nebo jako neví, co s těma penězma, no, tak si koupí a tím pádem podpoří tyhle ty manipulativní nějaký médium typu parlamentních listů kde, který funguje na tom principu, že tam otisknou na čtyři články těžce manipulativní a k tomu přidají jeden, který není takový. a pak řeknou, my dáváme, my dáváme prostor všem. Jo. A četl jsem nějaký vyjádření tohoto nového majitele, který řekne, dneska se prostě už to jako to bylo, že nějaké věci se nesmí říkat. Tak já si koupím manipulativní médium, aby se to mohlo říkat. Jo. No, tak to je úplně dětinský. On jako neví zase, stejně jako ten mask neví nic o tom, jak fungují média, neví nic o tom, jak funguje lidská společnost, moderní, na jakých principech stojí, že ten, ten, ten mediální svět je velmi zásadní složkou toho, je to jeden z těch pilířů a neví zjemně nic o tom, jakým způsobem funguje právě například ta mašinerie dezinformační organizovaná z Ruska, jak máme doloženo, už jsem uváděl například tu knihu Timothyho Snydera, Cesta k nesvobodě. To je prostě průmysl, kterým je určitá zbraň, která je velmi levná, ale efektivní. Snyder tam popisuje, jak před těma americkýma volbama oni, rusové, zakládali různé servery, tu nějaký rasistický, jo? tu nějaký zase útočící na tu Clintonovou, jak se jim tam kýblovali do toho, dneska ostatně Rusové zautočili na český média. Hmm. No a je to teda dosti složitá, rozsáhlá problematika. A ty lidi, jako je ten Mask nebo ten Marek Španěl, z toho, co říkají a píšou, evidentně o tom nic netuší. Oni jsou jako takový, prostě oni si to představují jak hudvínek válku, jo. neználkové v nějaký říši, kterou jako vůbec, kde se vůbec neorientují. Mají prostě ty svoje prachy, a začnou prosazovat nějaký velmi naivní svoje představy, ignorantský. Takže v tomto smyslu tvrdím, že oni, jsou, oni si počítají jako hlupáci v té věci, nebo jako naprosto naivně. Ne, že by byli blbí jako ve všech ohledech, to jistě nikoliv. No a teď k těm dnešním tématům. Chci začít tím, protože se u nás ujalo to slovo chcimírové. Stejně jako to slovo dezolát, to není vrchol estetičná, já to uznávám. Ale je to prostě hrubá záplata na hrubý pytel. Jo. Ti, kteří ty pojmy používají kriticky, se brání. Jo. Já třeba bych se rád zabýval svýma věcmi a ne tím, že tady je banda nějakých magorů, kteří ohrožují prostě ústavnost této země. Ale já jsem vlastenec a musím se bránit, musím tu vlast bránit svoji před těmihle těma lidma, aspoň trochu. Věnovat tomu jistou pozornost. Stejně jako i z dalších lidí, kterým to vadí a kteří používají tyhle ty termíny. My bychom místo slova chci mohli říkat příznivce nebo příznivec epísmentu, jenže to je nepraktický. Zase polovina lidí neví, co to je epísment. Ale my si to dneska tady řekneme. To je politika ústupků vůči agresivnímu diktátorovi, expandujícímu. Poví se to s Hitlerem ve 30. letech, kdy například britský ministerský předseda Chamberlain si myslel, že míru se dosáhne tak, že se prostě tomu diktátorovi ustoupí a udělá se s ním nějaký kompromis. Takže když chtěl milý Hitler část Československa, tak se v Michově dohodli, že mu, je da, že mu jí dají tu část, kterou on chce a mysleli si, že tím to, tím to zasne a že bude pohoda, mír a stabilita. Chamberlain přijel do Anglie a řekl, já jsem vám přivezl mír, prostě zajistil jsem mír. No zajistil hovno, samozřejmě. Protože proč? Proč to nejde se domluvit tímto způsobem s tím člověkem, jako je Hitler, anebo jako je Putin? Protože jakkoliv všechny historické paralely kulhají, tak v tomhle případě to bije do očí ta podobnost. Prostě oni mají stejný argumenty, ten, ty Putinovci, ten Putin a ten, ta ruská věrchuška. Říkají co? No říkají to, že Ukrajina není skutečná země, Je to jsou nějaký malorusové. Jo. Jako kdybychom mi říkali v Čechách třeba, že Moravani jsou nějaký maločeši, říkají, že prostě to není regulární stát, že Rusové mají na to nějaké právo, říká taky, že se jako vlastně jenom bránějí, to je to tež, to je všechno, co říkal Hitler, to, přesně tohle říkal Hitler. My máme neustále v televizi, jsou nějaký každý druhý den nějaký pořad o Hitlerovi, v knihkupectvích prostě se tak milion knih o Hitlerovi, furt o tom mektá, o tom nacismu, ale podstata věci uniká, jak se zdá. No. Takže každý, kdo o tom něco ví, tak v tom vidí ty, ty do očí býcí paralely. Když přednesl Putin ten svůj projev při začátku té války v tom únoru minulého roku, tak to prostě byl jako Hitler jak přeskopírák. Běhla má z z toho člověku, který o tom něco ví trochu. Takže ta, to chování je úplně stejný. My tady máme nějakého nájezdníka, predátora a ta představa, že my s ním můžeme udělat kompromis, je naivní. Ne, nemůžeme s ním udělat kompromis. Jestliže vám jde někdo po krku, někdo s touto mentalitou, tak jediný způsob, jak ho zastavit, je vojensky ho zastavit. To znamená, ti, kdo tam dodávají ty zbraně, ti pracují na tom, aby byl nastolen mír. Protože jestliže vy ustoupíte tomu predátorovi o kousek, tak on jako neskončí tím, že ten kousek si vezme a bude s tím spokojený. To jde proti jeho přirozenosti když hodíte nějakýmu šakalovi kus masa, tak myslíte si, že on to sežere a jako dá pokoj? Ne, on samozřejmě půjde dál. On to je jak přírodní nějaký zákon. Prostě ve, ve, váku plyn se šíří a bude se přířit až tam, kde bude nějaká fyzická zábrana, která mu to znemožní. To je ta logika toho imperialismu. A ten ruský imperialismus ještě stokrát horší než ten evropský. Ne proto, že by snad rusové byli od základu nezměnitelně méněcení a neschopný na si civilizovanou společnost. Ne, oni můžou být taky demokratickou společností a myslím, že jednou jí budou. Potíže v tom, že jestliže totalita Německu trvala jako velmi krátce, ten nacismus tam byl nějakých 12 let, tak v Rusku to trvá stovky let. Jo, to samoděržaví jejich bolševismus potom s nějakýma krátkýma přestávkama v těch 90. letech tam se všechno podělalo, co mohlo, takže zase nastoupilo nějaký to samodíržavý. To znamená, že moc si uzurpuje jeden jako diktátor fakticky. No a teďka ten život tam celý ty staletí stojí za vyliš, a jediný v čem oni mají jako svoji nějakou národní hrdost nebo radost nebo vůli k moci, řečeno filozoficky, je v tom, že dobývají a rozšiřují to svoje imperium a podmaňují si nějaký okolní státy menší a slabší. Západ je dneska už úplně jinde. Západ měl taky svoje koloniální jakýsi období, tohle to něco podobného provozoval, byť ne tak brutálně a barbarský. Ale dneska už ti západějáci nechtějí dobývat nějaký území. Ne, oni chtějí obchodovat a budovat si vlastní blahobyt. A to je to, jak oni, jak dnešní západ realizuje svoji vůli k moci. Ne tím, že nikde nikoho vojensky obsadím, ale tím, že si zvyšuju HDP, že mám, já nevím, biopotraviny, že mám čím dál lepší lékařskou péči, že mám hezký barák, jo, a tak dále a tak podobně. Ale v tom Rusku tohle se nestalo. Prostě tenhle ten pokrok se nestal. Oni pořád jsou v zásadě tam, kde byli. Ten život tam je strašný. Mimo ty velké metropole. Jako najděte si, jak to tam vypadá. To je prostě život bydlí v děrevni, jo, nějaký ty chalupy, nespěvněné cesty, suchý hajzel za barákem. Jo, tady prostě na Ukrajině kradou pračky, hajzly, sprchovací záchody, protože to tam jako nemají, to je luxus za to ale mají peníze na to, aby jako vyráběli zbraně ve velkým a pak je stříleli někam do paneláků. Takže oni tam mají po stovky tuhle tu mentalitu. A teď to impérium, myslím si, že se zhroutí v zásadě, že to jiná cesta jako není. Ale bude to ještě velmi nepříjemný. Já si myslím, že například skutečně hrozí, že tam tak jako odpalili tu přehradu, tak odpalili tu jadernou elektrárnu záporušskou a zamořej radioaktivně Evropu případně. Jo druhý Černobyl, nebo něco horšího. Dost možná. Takže to bude nepříjemný, ale celkově si myslím, že oni nemůžou ten spojený západ dlouhodobě jako porazit. My když se podíváme na ty západní politiky dnešní, jako je Macron nebo Scholz, jo, tak to opravdu není ani Churchill, a jo, to vůbec ne, ani, ani ale Reagan nebo Tečrova, to jsou prostě takový modílci. Scholz je takový šedý úředník, úředníček, jim se nechce do žádné války, evidentně. Že ani Americe se nechce. Americe se nechtělo ani už do druhý světový. Dost dlouho trvalo, než se teda do toho zapojili. Oni už, jak říkám, prostě jsou mentálně někde jinde. Ta ruská mentalita je ve zvalné části pořád nějakým, na nějakým nižším vývojovém stupni, vzhledem k těm jejich velmi nešťastným dějinám. Jo, oni kastrují ty ukrajinské zajatce, váleční například. To jsou genocidní praktiky nej, barbarství nejhoršího kalibru. A ten epísment představuje například Matěj Stropnický nebo ten Petr Drulák, sepsali nějakou petici. Já jsem poslouchal toho Druláka poctivě na nějaké jeho přednášce nedávný. Kde on říká, označuje sám sebe za politického realistu, s tím, že ta, to Rusko je jaksi teda velmoc a my ho nemůžeme porazit a musíme se s ním domluvit. Co je na tom špatně? No, to vůbec není realistický, protože s tím, s tím Ruskem se právě domluvit nejde. Jo? Domlu, jednání přichází na řadu, v dějinách tomu bylo vždycky tak, a že již se vyčerpá ta hrubá vojenská síla. Jediný způsob, jak můžete jednat s predátorem, je, že, se mu postavíte silou. Prostě on s váma, medvěd s váma nebude, nebude, vyjednávat. Nejde se domluvit. Jestliže vy mu řeknete, vemte si kus Ukrajiny, tak za pár let on, tam bude zase chtít rozšiřovat to svoje imperium. Oni nebudou chtít jít až tak daleko, jako je, že by chtěli obsazovat Francii a Německo samozřejmě, ale jsou fixovaní na ty svoje hranice, které měli ve 20. století, kam jsme spadali i my. Takže když tíhleti chcimírové, jako je třeba ten Drulák říkají, nebo ten Hampel, prosím vás, vy si myslíte, že on půjde do Česka, jako Putin, ruský, ruská armáda. Co, jak jste na to přišli? Nebo teď jsem poslouchal ještě zase toho Oskara Krejčího, jo, takového staršího demagoga bývalého, jak jsem se dočetl, ne pouze agenta STB, ale dokonce rezidenta, což byla jako vyšší šarže. Jo. Tam prostě naprostý kolaborant, jo, zrádce Česka, Československa. Tak ten říká, tady není žádná geopolitická osa, no, proč by Putin chtěl mít Česko. Tak ten člověk možná to ví, proč by Putin chtěl nás ovlivňovat, nebo když nepřímo obsadit. A možná to říká, protože je to ruský šváb, jo. ale myslím si, že třeba ten Stropnický, Matěj Stropnický je prostě hloupoučky, jako necháp, nedochází mu to. To je, ten Putin uvažuje jinak než my. No, to je ten problém, který my často děláme, že my se ptáme, prosím vás, kdo by chtěl, co pak my, chceme, my bychom chtěli vést válku? A uvažujeme ze svého úhlu pohledu, ze své perspektivy, ze svojí mentalitou. Jenže ta mentalita těch nájezdníků je jiná. Oni nechtějí byt a pohodu a bohatství jako pro tu celou tu zemi. Bohatství chtějí pro sebe, to je pravda, že si nakradne miliardy ale to primární a hlavní pro ně je to rozšiřování toho impéria, tak jako to dělali všichni před ním a oni nic jiného jaksi neumějí. Jo? Takže v tom oni mají tu svoji, to je ta jejich parketa jakási. Takže oni neuvažují jako my. My když se ptáme, proč vás, proč by jsem chodil, tak se snažíme v podstatě jako vmyslet se do jeho pozice a děláme to tak, že používáme vlastní hodnoty a vlastní perspektivu, ale je to, chybný, je to je v tom chyba, protože on má jinou perspektivu a jiný hodnoty. Takže my takhle nemůžeme si to jako říct snadno, že co my bychom někoho chtěli, válčit, chtěli s někým válčit, no tak jistě on taky nechce válčit, když my bychom nechtěli. Ne, on chce válčit, on chce dobývat. Protože neuvažuje, neuvažuje, jako my. To za prvé. A za druhý, oni mají pořád v hlavě to, že byla válka druhá světová a oni pak postupně obsadili více nebo méně východní a střední Evropu. Balcké státy si prostě přisvojili úplně, to byla součást Sovětského svazu, a nás, východní Německo, Maďarsko a tak dále, měli jako nějaký takový svoje polo, pologubernie. Měli tady svoje vojáky, nebyli jsme sice součástí Sovětského svazu, ale prostě byli jsme jejich otroky. Jo? Oni nás prostě měli obsazený. No a on jako nechce, abychom. On si, on si jistě, Putin, nepředstavuje, že tady zase budu, bude mít svoje vojáky. Ale slyšeli jsme, že on nám chce diktovat, jo? jestli tady můžou být nebo nemůžou být jednotky na to. Ale co, má, co nám má co diktovat? Jaký jednotky tady budou nebo nebudou? To je jenom naše věc. Takže on mentálně, oni nás, ti Rusové, pořád považují za něco, na co mají nárok. Nám to zní jako absurdně, ale takhle to je. A to, že na nás mají nárok, neznamená, že nás budou chtít vojensky obsazovat, jako v 68. Ale nějakým způsobem prostě by nás chtěli si aspoň částečně zase dostat pod kontrolu. Představte si, že by tu Ukrajinu dobili, tak by byli na hranicích se Slovenskem. Slovenské je úplně rozesraný politicky. Čaputová řekla, že už kandidovat znova nebude, takže tam, jestli přijde ten mafián Ficok k moci, tak jako bude mít jako volný pole působnosti. On řekl, že Ukrajině pomáhat nebude, protože proč by pomáhal nějaký, nějakým obětí, nějakého odporného útoku, jo, to je mu, on je pro je to ruský šváb. Takže on bude, Rusové byli, byli, na hranici se Slovenskem a teď by si tam začali pořádat nějaké svoje třeba vojenské cvičení a teď by tu a tam jako dolítla nějaká raketa třeba na naše území, jo. A teď oni by se tvářili jako, že to byl omyl, <laughs> Oni by si něco vymysleli. Tak jako to dělají. Teď jsme to viděli s tou přehradou. Jo? Odpálej přehradu a řeknou, to udělali Ukrajinci. Oni nepůjdou do ostrého přímého útoku, ale, ale, budou to dělat takovýhle levárny různý. Takže pokud chceme být realisté, tak zcela bezpečně z dějin víme, že predátora lze zastavit pouze silou. Má to jak, tam je nějaká logika velmi silná, je to jako nějaký přírodní zákon nelze prostě Hitlera nebo, nebo, Putina zastavit tím, že si my řekneme, pojďte s náma vyjednávat, prosím vás, přece tady nebudeme na sebe střílet. Ne, on na, nás, ona nás, chce střílet. Takže kdo chce mír, tak musí pomoci Ukrajině ta, natolik, aby ty Rusy porazila. To znamená, ne aby dobila Moskvu, to nikdo o tom nikdo nemluví, ale aby, aby je vytlačila ty ruský vojska ze svého území. Musí tam vzniknout nová, tam vznikne nová železná opona, neprůchodná a hotovo. A Rusko se bude prostě sypat, až se to musí postupně to, ta ruská federace dezintegrovat, rozpadnout a tak dále. To už teď nebudeme probírat. Ale jde mi o to ukázat na to, jak tyž žvásty o tom, že, že má být nastolen mír jednáním, jsou úplně mimo, jsou naprosto nerealistický. A zejména u toho Petra Druhláka, to je opravdu kozel zahradníkem, protože on je profesor mezinárodních vztahů, který si zaštiťuje studiem dějin a tím, že má načteno kde co, ale prostě absolutně nesoudný. Ta soudnost je velmi důležitý téma, už jsme o tom mluvili tady. To je to, co mi umožní rozpoznat, že třeba já, když dostanu e-mail a tam se píše, že jsem zdědil v Africe 10 milionů dolarů a tím pošlu 1000 dolarů, aby to mohli vypořádat. Tak pokud mám aspoň trošku elementární soudnost, to znamená, nejsem úplně naivní, tak když to čtu, tak si to zařadím, když je to přečtu, tak si to zařadím do kolonky příslušný podvod. Soudnost je schopnost, prostřednictvím níž my zařazujeme to, co prožíváme, pod ty příslušné jakýsi kolonky. Jo? A toto spadá do, evidentně do kolonky podvod na 99,999%. A přesto se ale najdou někteří, kteří hmm, na to naletějí. Proč na to naletějí? No, protože jsou naivní nebo hloupí. Bohužel ta soudnost není něco, co by se člověk mohl naučit, co by vzděláním se dalo nějak posilovat. Jo? to je jako smutný fakt. Že teda je to vrozená věc, s kterou člověk jako moc nenadělá, jestli je teda soudný, nebo jestli není soudný, neboli naivní. No a můžeme mít i vzdělaný lidi, jako je ten drulák, teoreticky vzdělaný, kteří, kterým ta soudnost úplně ale chybí. To znamená, on má před sebou predátora, na něj běží prostě rozhořený dobrman, dejme tomu obrazně řečeno, a on se zastaví a řekne, budeme spolu vyjednávat. Ja? tak to jako nebudu vyjednávat, no. Bohužel. My jsme nasadili taky na to Rusko sankce, které taky bývají kritizovaný. A ob, ovšem opět zase nějakým demagogickým způsobem. U těch sankcí nebylo nikdy řečeno, že dejme tomu do roka nebo do dvou mají to Rusko úplně ekonomicky zlikvidovat. Tam nikdy nebyl řečen žádný takovýhle termín. Ta sankce je jedna z mála možností, obrany proti porušení mezinárodních zákonů, který my máme k dispozici. Protože vojáky tam posílat nechceme, nechceme, aby tam umírali obyvatelé západu, no tak ty sankce je jedna z mála věcí, které se dají použít. To, jaký budou mít nebo nebudou mít přesně účinek, se neví. S velkou pravděpodobností se lze ale říct, že tu ekonomiku ruskou to nějak poškozuje, že je to nějak finančně oslabuje ekonomicky. Nedostatkem těch sankcí není to, že existují, ale že jsou slabí. Že jestliže my tam dál posíláme miliardy za ty de, miliardy euro denně, nebo kolik to je za ty nerostné suroviny, tak je to prostě napytel. Tak je to zase vlastně typická evropská nebo polovičatost západu. Já si nemyslím, že ti politici, kteří prostě uměli praštit do stolu, jako byl Churchill nebo Reagan, že by něco takového přepustili. My prostě jsme spovykaný a vyměklí, takže prostě všechno děláme tak jako na a polovičatě a pak jsou ale polovičatý i ty výsledky. Zase ta představa, že a sankce by být neměly, jo? tak mi řekněte, co chcete teda dělat, když dojde k takovému masivnímu porušení mezinárodního zákona, mezinárodních zákonů, který nás přímo ohrožuje, jak, jak na to máme reagovat, Potom, pokud tam nechceme, aby tam umírali naši vojáci a nebyla třetí světová. Jo, tak ty sankce samozřejmě na stole nebýt musí, je to jedna z mála věcí, které můžeme udělat. Teď ještě něco k té Ukrajině? Samozřejmě, koho ta tematika zajímá, tak já nejsem žádný ani rusista, ani ukrajinista, ani historik, takže předpokládám, že si každý opatří ty informace u těch správných zdrojů. Jo, já k tomu samozřejmě rád bych něco dodal, co má nějakou přidanou hodnotu, ale ten základ je někde jinde pochopitelně. Jo? Máme tady na to odborníky mezi novináři, třeba, já nevím, Jefim Fishtein nebo ten Mitrofanov. Fishtein je konzervativec pravicový, Mitrofanov psával do toho práva, čili takový levicový, spíš asi liberál. To znamená lidi jako z úplně opačného politického spektra, a říkají velmi podobné věci. Ono to taky není zase tak složitá, složitý ta tématika. Máme tady nějaký rusisty, třeba to Martina Putnu, nebo Glance, nevím, jak se jmenuje přesně jménem, myslím Martin Glance, nebo každopádně příjmením Glance, Máme tady toho třeba toho ukrajinistu Davida Svobodu, ten mluví inteligentně, nebo minule jsem zmiňoval toho vojáka Otakara Foltýna. Tyhle ti lidi jsou, jsou to lidi z různých oborů, všichni mají ale nějaký kredit, když je vidím, tak vidím, že to nejsou maguři, ale že z hlediska selského rozumu jsou jako normální inteligentní vzdělaní lidi a z toho si potom sestavím nějaký obrázek jo. k tomu, ale taky patří nějaká četba týkající se minimálně toho 20. století jo, toho například Solženicina je dobrý znát, nebo Václava Černýho ty jeho paměti křik koruny české. Například, jo? nebo je dobrý si přečíst Orvela, je dobrý přečíst si tu různou koncentráčnickou literaturu. Existuje tam samozřejmě taky mnoho skvělých prozaických děl, beletristických, který se týkají Ruska a který se týkají 20. století a který se týkají toho, jak se nastoluje totalitní režim. Jo? A jaký síly jsou tedy jako ve hře a co se s tím dá, nedá dělat kdo tohle to nezná, tak by jako do té debaty se neměl, mám pocit, bohužel moc pouštět ani. Ještě něco k té Ukrajině, když se například ti dezoláti rozčilují nad, to, nad, nad, tím, že se tam objevují nějaký nacistický znaky, tak to je zase jako demagogie pustá, jo? protože ano, tam jsou neonacisti, ale u nás jako nejsou neonacisti, nebo dejme tomu, ve Francii nejsou neonacisti, nebo dokonce i ve Skandinávii, jako všude jsou neonacisti pro Boha, no, tak jsou samozřejmě i na Ukrajině. Jako oni měli nějaký dějiny, které vypadaly tak, že nejdřív to tam začal drancovat Stalin, že to byl ten hladomor, co tam zorganizoval. No a když tam přišli potom Němci, tak oni někteří se těch Ukrajinců naivně domnívali, že oni osvobodí od toho Stalina, od té hrůzy stalinský. Ale bohužel ta hrůza, kterou přinesli ti Němci, byla stejná nebo možná větší, ale taky to nebylo žádný terno. Ale Jo, v tomto směru tam ta inklinace u částí těch obyvatel mohla jaksi zůstat jeho mentální. Že prostě Němci zachrání před tím Stalinem. Nebo že prostě bojovali se Stalinem, který tu Ukrajinu ničil. Ale jako to naprosto není podstatný. Dneska se chová fašisticky Rusko jednoznačně, plní všechny ty znaky. Když se člověk najde na Wikipedii nějaký základní definiční záky fašismu, no tak to Rusko to splňuje jako od A do Z. Ukrajina nikoli. Ukrajina se taky někdy označuje za velmi skorumpovanou zemi, kde vládnou oligarchové. Jo, to je pravda. Nebo vládnou. Oni tam nevládnou, ale mají teda velkou moc. Že? No ano, ale opět, jako je to jediná země, která je skorumpovaná a kde vládnou oligarchové. V Evropě, ve střední Evropě byla ještě nedávno jedna země, kde vládl naprosto čistý oligarcha. A vládl tady čtyři roky, a vládl v ní čtyři roky, a předtím byl čtyři roky ministrem financí. To znamená, měl to nejdůležitější ministerstvo. Co pak to bylo za zemi? No byla to Česká republika. Nějaká, jo, Oligarchie, že O korupci bych taky moc jako nemluvil v našich podmínkách, protože ta korupce před Babišem dostoupila neuvěřitelných výšin. To byl jeden korupční skandál za druhým. Jo, ten BEM, Pavel BEM v Praze a s tím Janouškem a, a a Řebíček, že jo, ministr dopravy a předtím to tunelování v 90. letech. Jo. A Ivánku kamaráde, kam se člověk podíval, tam prostě se kradlo. Čili já bych si taky moc nevyskakoval, že jako on, tam je korupce a u nás jako moc ne. Pak nastoupil Babiš a ta korupce se stala organizovanou korupcí. To bylo převzetí státu, jakožto nejvyšší stádium korupce. Takže pokud někdo z Česka vyčítá Ukrajině korupci vysokou, tak by měl držet hubu a zamít před vlastním Prahem. Platí to, že čím víc na východ, tím větší průser a tím větší bordel ve všem. Takže pochopitelně, pokud vy žijete ve stínu Ruska a je tam ten vliv toho a musíte být součástí toho odporného Sovětského svazu tak samozřejmě, že to znamená civilizační ústup. Znamená korupci, oligarchizaci a tak dále. Jako jediná naše klika je Čechů, že jsme nejsme až tak blízko tomu Rusku. A oni jsou prostě blíž a podle toho to vypadá. Ale jako evidentně to je země hlásící se k našim hodnotám a uskutečňující ty hodnoty a prolevající tam ve velkým krev za ně. Jo, takže, takže pokud někdo jim vyčítá velikou korupci, tak dá, tak by jako měl trošičku se zamyslet, než jako začneš vatlat nějaký kraviny. Teď ještě k tomu tématu cenzury. To je zase typický, typický znak té slabé soudnosti. Jestliže se objeví, jestliže přijde řeč na to, že ten stát by si měl bránit před vlastně zneužíváním médií neboli útokem na naši svobodu skrze dezinformace a lži, tak se okamžitě ozveře v cenzura. Když se nad tím člověk na pět minut zamyslí a není úplně blbej, tak pochopí, že ta cenzura, že to slovo nepasuje na ten, ten, pojem cenzury nepasuje na tu naší situaci. Cenzura je pojem starý z dob, kdy média fungovaly na úplně jiných principech. Dneska médium může fungovat tak, že nějaký člověk, nějaký anonym, nedohledatelný, si někde v cizině zaregistruje nějaký server a za neznámý peníze ho provozuje. Například server Aeronet, dezinformační, byl takovýto podobný případ. To je nějaká úplně nová situace. Takže jestliže tímto způsobem se radikálně přeformátuje celá ta mediální krajina, tak přece pokud tento server a dalších x podobný, začnou fungovat a hledat jaksi slabý kusy v tom našem stádu. Slabý kus je ten, kdo je plný agresivity, frustrace a je intelektuálně slabý, je dezorientovaný, nedokáže věci analyzovat, svou situaci a vůbec tu společenskou situaci. Tak ty, pokud tahle ta pseudomédia zaměří tyhle ty slabý kusy a začnou tu společnost rozebírat, No tak jako pokud ten stát není padlej na hlavu, tak samozřejmě proti tomu musí nějak zakročit. Začít řvát, že to je cenzura, <laughs> je zase jako znakem hlouposti, neboli teda nesoudnosti, neboli nepřiměřeného používání pojmu. Media dřív fungovaly tak, že tam nebyly žádný anonymové, byly to známí vlastníci, známí majitelé, existovala taky často třeba jenom státní média, existovala teda vysoká míra transparence to dneska úplně zmizelo. Dneska vy můžete z ciziny jako se, vám, se kýblovat jako do věcí úplně jiné země a ovlivňovat tam jako její volby, štvát jednu skupinu obyvatel proti druhým a tímto způsobem, jak si skutečně provozovat jakýsi válečný úsilí napřený na nějakou jinou zemi. Opět, pokud někdo tohleto znevažuje a říká, že to je přehnaný, tak si přečtěte toho Timothyho Snydera. Cesta tak nesvobodě. On tam skutečně zdokumentoval s nějakým týmem spolupracovníků to, jak ti Rusové prostě organizovali, organizovali ty útoky a nabourávali se prostě do těch do té demokratické strany v Americe třeba, jak pomáhali Trumpovi, jak se snažili, vyhledávali jak si ty slabiny té společnosti a tam na to útočili. Snažili se pouzbuzovat ty, ty rozpory, ty konflikty společenský, štvát jednu skupinu proti to Totež Británie. Brexit. Že? Oni vědí, že tihle ti nájezdníci, kteří se probrali prostě k životu, bohužel, tomu nájezdnickému, tak oni vědí, že nás nemůžou porazit vojensky nějakým přímým útokem, ale jdou na to tímto způsobem. A jako ne, nelze říct, že by byli úplně neefektivní. Oni si v určitých ohledech vedou jako úplný magozy, pitomci, že se, člověk říká, že snad si dělají srandu. Když například ti jejich, ten mluvčí jejich armády uvádí nějaký, co tam všechno zničili a člověk si pak může podívat na fotkách, že tam prostě střílejí do traktorů a podobně, ale není to tak, že by byli úplně neschopní, protože tohle to dezinformační útočení se jim celkem daří. Takže z hlediska zdravého rozumu, samozřejmě, pokud je člověk vlastenec, tak musí tu svou vlast, to svoje zřízení bránit proti tomu. A to není žádná cenzura. Cenzura je něco úplně jiného. Ještě jsem chtěl zmínit toho Reichla, toho Jindřicha Reichla, který nutno říct, že je nejschopnější asi z těch našich fírerů dezoláckých. Například ten Ladislav Vrabel má tu smulu, že jednak je nevzdělaný, není hloupý, ale není ani zvlášť inteligentní, to je ten rychlej chytřejší a hlavně ten Vrabel není žádný řečník, což je důležitý tady u těch demagogických vůdců, ten vrabel mluví nezněle, že tak jim jako, jako nezajímavě, prostě to nezaujme, nemá, nemá to charisma úplně, to správný, jo, hitlerovský, usoliniovský, takže tenhle ten Reichl jako skutečně, jo, nebo třeba dejme tomu ten Vandas, Tomáš Vandas, tak to je to též, jo, to je taky vlastně zcela člověk bez charismatu, takový brok pitlík. Ale nutno říct, že ten Reichl jako jistý, je jako schopný rétor, řečník, má takovýto jakýsi charisma, potřebný pseudocharisma, ale rozumíme si, myslím snad. Ovšem on má taky svoje meze, jo. Tak on, on, jeho základní teze je, že vláda má podat demisi, jo. A že on, a, řekl, a on říkal, a my je nahradíme, a my máme dost odborníků. Tak my no, ta jeho strana pro. Jo. No tak to je jako úplně absurdní teze, že jako vláda u nás nevzniká tak, že někdo přijde a řekne: Odstupte, a my vás nahradíme. A vláda vzniká na základě voleb. Já jako z toho nejsem nadšený, dovedl bych si představit lepší formy státního zřízení, ale jednou to tak je. No tak nejsme prostě v prvobytně pospolný. Takže máme nějaký civilizační pravidla a podle nich se to tady organizuje ta, ta vláda. Takže vláda vzniká na základě voleb. A to je celý tečka. Nemůže přijít nějaký hochstapler z ulice nějakou prapodivnou partičkou za zády a říct jako my tady budeme vládnout, jo, jako co to je, a tohle to. tak používá prostě všechno, celou tu škálu těch demagogických argumentů jakože proč by k nám chodil Putin, že a podobně. A jak jsem říkal, je to dobrý materiál, takový studijní pro třeba studenty, kteří si chtějí nějak vylepšit svou argumentační schopnost, tak můžou se tím bavit v tom smyslu, že v tom hledají, člověk v tom může hledat ty jednotlivé demagogické triky a ty nesmysly. Ten, ten Reichl je právník, takže advokát, takže on je vytrénovaný řečník. Jo. To je na tom evidentně vidět, ale má to samozřejmě taky jako svoje meze. Ta jeho minulost je strašná, že prostě fotbalový bafuňář, nějaký kšeftíky v tom v polomafiánském prostředí, pak dělal nějaký něco v online, v online hazardu jo, na tom vydělal. A k tomu prostě jako úlisná advokátská praxe, kdy obhajuje nějaký prostě extremisty. No. Věřil bych mu, že to myslí částečně vážně, že vypadá skutečně jako, má, jeví jako psychopatický rysy. Jo. Třeba ten Okamura ne, že Okamura to je jenom prostě takový obchodníček, který prostě na tom vydělává, má rád peníze, no tak vydělává je be, jako bezpáterný, bezkrupulózní, tak prostě jde tam, kde to nese. Ale ten Reichl skutečně jako, myslím si, že jako má osobnostní patologické rysy. On to taky trošku hraje, taky je to trochu divadílko, ale <laughs> jako je tam i něco teda jako reálního, myslím si. No, takže tohle jsem chtěl ještě doplnit k tomu, co bylo minule řečeno. A příště už z ty tý žumpy, jako bych rád k něčemu trošku na úrovni zase.